Jedna minuta. Jsi měl si vzít jiný auto. Pane bože, pozor! Ale oni už po mě pořád jdou. Kudy teď? Ty vole, to možná stihnu. Akorát s policajtem asi. Za zadkem. Že rovně, třetí druhá odbočka. Ona tady? Ne. Skoro. Skoro. Tak. Kde to je? Tady. Jo, ještě pátrání. Jo, dík, fakt. Možná budu muset zabít, ale nemám teda čím asi. Tak jo, jdeme se jich zbavit. Fuck! Drž. Tak pojď. Jsem si měl vzít ten setrcený samopal. Tak jo. Srát! Konečně. Vás posílá Lukas. Jo. Co je? Sakra, sklapně a jdeme. Nakoupil to z 45. Chci sednout už. Teď tam bylo úplně nesmyslně plno policajtů všude, to bylo hrozný. Všude, úplně všude. Jdem. Makej, se nic není vidět. Do prdele, tak co je? Ježiši Kriste, tak vlez do toho pitomýho auta, ty trotle blbej. Tak rychle, jestli se na něj někdo nepodívá, moc dlouho to nevydrží. Ježiši, ty tady kicu něco o rychlost. Jdeme. Musím ještě počkat, že jsem dobelhá ten mamlas. Dělej, ty vole. Poplach. Ježiši, to... Ještě to obejdi. Ty vole. Co to sakra dělá? Tohle je opravdu stupidnič, takže. Teď to nevzdávej, kamaráde. Za chvíli budeme u doktora a ten už se dá dohromady. Jo, bych chtěl vidět, jak tam budem. No, takže musím se hlavně dávat pozor na ty auta zase, ty vole, a žádné zastavování. Když, já nevím. Nevím, jestli jsem na tom rychleji časov, než minule. Zase mám před sebou policii. Dobrý, odbočuje. Ale to je to schválně asi udělaný, protože by se to zkomplikovalo. Jinak by to bylo docela nuda. Jenom přejíždět po městě a předstírat, že to je náročný nebo co. Ale tohle je docela netradiční technika. Třeba v GTA a podobných hrách to není. Jako nějaké překračování rychlosti mám pocit. Je tam jako když člověk třeba začne střílet a tak, ale že by ho zastavovali úplně při moc rychlé jízdě a tak. To se mi nezdá. Kdo ví. Tohle už bych opravdu nerad opakoval. A minule jsem měl na tom asi aj méně času. Takže by to snad mělo jít. Možná bych mohl i použít omezovač rychlosti. I tady jsou policajti hned. Dobrý. Až budu dostatečně blízko, tak možná zapnu omezovač. No a teď mě zajímá, co se bude dít potom, jakože, jestli mi ten Lukas dá nějaké auto rovnou, jako, za odměnu, nebo,
Nebo jestli ještě bude pokračovat ta mise pro něho? Kdo ví? A tady je policie, takže... Pomalu? A ještě je tam červená, ne? Zdá se, že jo. Vole. To je hrozný, jak ta Amerika plýtvá penězma na policii. Čeby? Všude. Na každé ulici aspoň dva pochůzkáři. Na každých 100 metrech auto, policejní. A stejně zákony jsou porušovány a i tak. Ty vole, ne. Jsem asi přijel na červenou, že jo? Ne. Jel jsem po chodníku, takže to se nepočítá. Haha. Asi. Jo, už tam jsem skoro. Teď už žádné blbnutí. Už nechce ani pochůzkáře. Pitomej pochůzk, to asi tam je. Takže rovně, druhá odbočka. Ještě budu mít 60 sekund. Snad. Necelé dvě minuty. Bych řekl. Tentokrát jsem si nechal i samopal. Než bych... Protože ho možná budu potřebovat. Minule jsem ho musel odhodit. Použil. Tak co? To je ono, ne? Snad. Ty Tak co? Co to je? Tady to je, zastav. Díky moc. Tak pojď, kamaráde, už jsme v bezpečí. Doktor se na tebe podívá. No hlavně to už... Už mě jde někam pryč. Takže se budu muset sledovat, jak jsem belhá, nebo co? Co se děje? Ježíš, to je... Ježíš... Co chcete po mně, fakt? Mám... Tak pojď. Teď nevím, co mám dělat, jako... Budu ho sledovat, nenápadně. Fakt nenápadný, tady někdo postřelený. Policie vůbec neřeší, že tam je někdo. Celý od krve. Klasicky. Co zase? Ježíš, to je bordel. Celý auto od krve. Ufám, že má Lukas hodně mejdla. Tak jo. Takže zpátky k Lukasovi a nenechat se zabít, zastřelit a podobně. Mám takový pocit, že mi nedá nic smysluplného tentokrát. Dobrý, takže rovně. Ještě jednou rovně, tady byla ta... Ten atentát, jo. Nepovedený. Nakonec ten Sergio Morello... No, on asi neměl asi tak moc štěstí, byla úplně náhoda, všechno. Počkat. Jo, dobrý. Je to správně. Ty vole. To ani nedívám před sebe. No a teď musíme vyřešit, už zbývá jenom ten Morello starší. Možná ještě nějaký starost, ne, starostu jsme zlikvidovali, myslím. Nejsou úplně jistý. Nějaký prokurátor. Nebo co to bylo. Ale myslím, že za chvíli budeme už vládnout celému ztracenému nebi, nebo co? Město ztraceného nebe. Doufám, že tohle bude dobrá odměna. Jsem tady. Tak co? Nedávej mi tam ten krám stříbrný, to už mám. Tak pojď. Tak co, v pořádku? Jo, se u doktora, bude ok. Ani nevíš, jak se mi ulevilo. Je to můj dobrý přítel, jsem ti strašně zavázaný. No, jestli seš mi fakt zavázaný, tak bys mi mohl vyčistit sedadla od krve tvýho kámoše. A už ti to vypadá jak nejatka. Neboj, Tome, to dám do pořádku. No, to doufám. Do prdele, chudokrevnej ten chlap teda rozhodně není.
Tam vzadu jak nějaký zatracený vodotrysk. Akorát, že voda se zatraceně líp dostává z potahu. Stačí počkat, až uschne.